To je zajímavá otázka. Samozřejmě těch hledisek náročnosti je opravdu mnoho. Máme tady samozřejmě technickou náročnost, pak bez pochyby nějakou emocionální závažnost, tak samozřejmě asi ty romantické koncerty, ty budou asi nejtěžší. Teď například cvičím Scriabinův klavírní koncert nebo Brahmsův klavírní koncert, tak to se dá říct, že asi patří mezi ty vrcholy na mém repertoáru. Musím říct, že hraju všude úplně naplno. Ať hraju na nějaké malé vesnici pro pár lidí, a nebo v nějakém velkém sále pro stovky lidí. Asi ne. Tak zrovna v mém případě si myslím, že těch možností by byla spousta. Miluji přírodu a práci se zvířaty, chovám slepice, husy a perličky, zajímají mě vlaky, hodně dopodrobna, takže možná bych se stal výpravčím nebo nějakým dispečerem. Těch možností by určitě bylo víc. Pravděpodobně to bude malování. Kreslení jsem ustrnul někde na úrovni 5letého dítěte. Tak samozřejmě asi jako všichni se moc těším, až se bude zase moci normálně koncertovat a produkovat hudbu. Určitě chystám zase nějaké online projekty na ty měsíce, kdy pravděpodobně ještě nebude možné hrát. Ty budou dostupné na mé facebookové stránce. A pak samozřejmě studuji repertoár na koncerty, které jsou přesunuté, to znamená již zmiňované například klavírní koncerty. Nejvíc si na sobě asi cením pracovitosti. Možná někdy až trochu přílišný perfekcionismus. Tak tady v tomhle případě asi musím říct, že je rozdíl, pokud hraju na koncertě anebo například na soutěži. Na soutěži obvykle bývá ta tréma větší než na koncertech a určitě je dobré pracovat s ní v tom smyslu, že chci dostat vlastně to nejlepší z té skladby, chci co nejlepším způsobem vyjádřit to, co chtěl říct ten autor a neupínat tu pozornost primárně na sebe. Tak asi bych vybral vlastně z každé té epochy, která po klasicismu následovala, jednu nebo dvě nějaké nejvýznamnější a nejkrásnější skladby a ty bych jim tam třeba zahrál, ale otázka je, jestli bych měl na co, protože samozřejmě ty jejich nástroje, které v té době byly, tak na ně by nebylo pravděpodobně možné ty skladby provést už jenom tím, že měli menší rozsah kláves. Tak určitě bych brzo vstal, protože nejlepší je stihnout vlastně v každém tom dni co nejvíc, alespoň já to tak vnímám, takže potom, co bych se vypravil z domu, tak pravděpodobně bych jel za svou drůbeží, abych měl klidný pocit, že jí nic neschází, zaopatřil bych ji, pak pravděpodobně bych asi
sednul ke klavíru a zahrál si nějaké skladby, které mám rád. No, pak si u babičky objednal své oblíbené jídlo k obědu. No a pak odjel asi na výlet na kole. Navštívil bych svoji přítelkyni, šli bychom na procházku, pak se třeba vlakem vrátil domů a měl nádherný pocit, že jsem prožil hezký den.